Servus lidi, mé jméno je Lord Destru a vítám vás u dalšího dílu z Factoria, ze série Pásový svět a jsem tady společně s vojákem Renem. Čau Reno. Čauky mňauky lidičky, já vás zdravím, tebe Lord taky a vás všetkých, co jste tady a pozorujete nás. Lord už sedl tady do vozidla a já jsem sedl taky. Lord řídí, protože já bych to neukočíroval. Protože zná cestu. Já mám tak trochu lagy, no. Zase opět. Ale jako vidíme. Víte, co je lidi nejhorší na tom, ta schválnost. Včera jsme natáčeli díl později, protože jsme nemohli. Včera, no. Měl, jak byly ty prázdniny, tak děti byly díl to. Tak to fungovalo do té doby, než všichni odešli a my jsme začali. A teď, jelikož máme volno, už od začátku, tak už to nefunguje od začátku. Ale je to no, lepší, teď bývá to hůř, bývá to horší. A jo. Tak, já jsem zase za kamerou bojoval. Hodně bojoval teda. Hodně zkoumal. Hodně bojoval, tady se můžete podívat, jak hodně bojoval. Hodně bojoval, došel až sem. A tam jo. Jsem narazil na problém. Za prvý se ze země vyndali velký červy. A přišli tam macatější červy. Přišli tam velký, nevím, jak oni se teď jmenujou. A ty místo dosahu mají dosah 48. Takže dosáhnou vlastně dvojnásobně jako laserovka. Takže po vás střílí jak steklí už z dálky. A už jsme tady. Jo, takže je to sranda. Plus už jsou tam broucí ty. Oni teda se jmenovali dřív Beret Hormové, nebo tak nějak, ty zelený. Jsou to, teď je to myslím obří kousač, nebo takový jo. A ty běhají rychle jako já jezdím tankem. Asi o 4 kiláky běhají pomalejš. Takže jako nemáme šanci jim utéct. To je jedna věc. Takže, tvoja práce je co? Ty uděláš těžební a já se mám dotáhnout no, tam, železo, nebo jak to uděláme? No, udělej tak dvě těžební tam, no, nebo 4, když tak. Jo. Pásy máš, ty modrý na to budou ideální. Jo. Já už jsem se zapomněl vzít pásy, jen tak pro info. Chceš? No, nemusíš, to pak to, až sem dojdeš. Jo. Já to udělám teda, co nejlíp to půjde, protože ono to, tady to naziště má sice dost, ale je to všechno mainkatý. Nemáme tu prostě pořádný fleky. Tohle se mi tady nelíbí a takhle blbě. Jo, dobře, no, tak já to teda posunu. Já to udělám teda jinak. Zapnu si roboport. Oni mi to sklidí. Aha, to vidím. A zase to vypnu. Tak. Jak můžete vlastně tady na té liště dole se regulovat i exoskelet? Když nebudete chtít běhat rychle, byste měli fakt jakoby nějak extrovní brnění. To bych si mohl třeba taky udělat, když běhám jakoby až těm broukům na ten boj, že ona ta dálka je ohromná tady teď. Ono se to nezdá, ale ono z našeho města, který je tady, dojec až sem, už něco taky zabere. Problém je v tom, že já využívám inventář toho tanku. Jo, já mám svůj to, plus mám v tanku palivo, různý dříví a hlavně tam mám haldu laserovek. Mám dokonce i náhradní roboty. Jo, takže asi tak. Dobře. Teď teda udělám ty PC. Jo, rozhodli jsme si udělat beton. Protože beton bude, potřebuju ho. Potřebuju ho na výrobu, už víte. Jsem o tom mluvil vlastně v minulém díle. A to byla ostředivka. Protože bych začal rád zpracovávat uran. Protože tam to bude problém, že tam je uranu málo. Nemyslím, tam to chceš jako brouku. Nemyslím, já, ale mně to přijde, že to je málo. Já jsem tam dal sice 8 těžebních, ale to bude v pohodě. Ono jo. Toho uranu je jakoby málo, ale ne v tom smyslu, že by bylo malý naleziště, protože tam je 1,5 milionu. Ale je to bohatý flek, ale malej flek. No. Tak já to i očipoval modulama
aby to těžilo rychle. To vlastně jsem dělal minule. Uvidíme, no. Jo, to bude stačit, to bude ideální. Já vlak teda posunu až tady. Jak tady na té koleji jezdí taky vlak už. Včera jsem samozřejmě zase zabral další měď. Já prostě kam přijedu, tak automaticky stavím těžební na měď. Jo. Teď jsem postavil vlastně další. Ty vogo, proč to nedělal úplně to na sebe? Co jsem dal na sebe? Nedal. Já tady nedám to. To nevadí. To já tam dám střední sloupy. No tak to na má... ten středej střední sloupy teda. Já to mám vy to, víš, vychytaný. Takže takhle jsou blízko u sebe a není tam ta jedna mezera. Těží jakoby rychlejš, no. Akorát se nespojí s tou rozvodnou. Takhle. Když jaký posunem trošičku... Takhle. Zatím to ještě nepřipojuj. Jo. A potřebujeme pece. Já bych je asi postavil tady doprava. My jsme se rozhodli, že to budeme dělat všechno tady prostě. Kompletně. 2, 4, 6, 8, 9, 10. A uprostřed pojede co? Uprostřed bych dal ten kámen asi. Pustil bych tam, já nevím, jak to bude stíhat. Jsme to vždycky mohli mít, no vlastně to žere dva kameny, no. Prostě nejsem úplně jistý, jak nám to bude stíhat výroba. No, než uděláme jeden blok a ten zapojíme. Podle toho se rozhodne, co bude vlastně, co bude pro nás nejlepší. Tak. Takže tady budeme dělat cihly. Tady budeme dělat cihly, ano. To jsem nechtěl. Akorát nemám kurně ty modré, to nevadí. No. Rozdělovače nevadí, že nemáš. Ty nevyrobíme bez maziva, takže je to jedno. Jo, všechno. Jo. Takže takhle. Však se v nejhorším tady z toho ještě potom vytáhne ještě jedna lajna, kdyby náhodou to stíhalo. Ale tak nevěřím, si z toho vytáhne, vytáhne lajna na to. Ale nevěřím tomu, je to bude stíhat. Tak a ty buchnu rozvodny. Řekněme... Tady. Jo. Každopádně svému providerovi reklamu na internet dělat nebudu. Dobrá. Už můžu zapnout? Můžeš. Můžeš a tady bych dal ty ještě pásy modrý, jestli máš. A dal jo. Bych je směrem jakoby tady na tu tobě. Stranu, no, no ke mně, no. Okay. Jo, tak těžební těží málo. Nevadí, to se dalo čekat, že to nebude žádný šlágr. Stavím jednu pumpu. Dám ji sem. Toto mám spojit dolů, nebo? Jo, to dej dolů, no. Já mám ty expresní podzemáky. To je jedno. Jo, to dám sem. A sem, jo. Máš nějaký typ podzemáky, jak jsi říkal? Jo, mám. Teda podzemáky, typ trubky podzemí. Děkuju. Tak a potřebujeme montovnu. Montovnu. Budeme to vyrábět ve žlutý.
Mohli bychom teoreticky. Jo. Řekněme, že potřebujeme vodu. Tady teda bude vlak. Buď to dát sem. Takhle to udělám. Beton, kde pak máme beton? Tady. Tak, to bude voda. Tady budou. Já si jenom rozsvítím hned. Jo. Tady bude tohle. Rozvodna, jo, samozřejmě se nevejde rozvodna. Já nemám pásy vlastně, no, modrý. To musí Reno. Úplně zapomněl si rozsvítit, takže mě to táhlo oči. A hlavně na mě každý viděl, že samozřejmě zvenku. A Galuška tam je paří a toto a všecko, dívejte se, jak on tam hraje. Tak, voda, jak to, že neteče voda? Voda teče. Jo, já potřebuju tady na ten spodní... Na ten dlouhý železo. Potřebuješ to železo, jo? Jo. A tady propojit pak cihly. Žonky. Protože já nemám... Ty, jsem si nezal pásy. No, to ne. Dneska je to na Renovi s pásama. Jistě, aspoň něco. Já dám teda až sem hold vlak. Jsem schopný vyrobit vlak. Jsem teda musím dát ty semafory, protože by se to nelíbilo vláčku, tem, co jezdí dole. Palivo mám. Palivo není problém. Takže palivo... Já si myslím, že nám to bude stíhat, dívej, už se to plní. Palivo je tady. Jakože ten beton zas Bůh ví, jak jako nefrčí, jako. To uděláme, neboj. Jakože zvětšíme to, jo? To víš. Já jsem tím takhle dříví. Dříví mám, myslím, také. Nemám, já jsem ho všechny vyhodil. Nevadí, já jsem mu tam dal tomu vlaku... Ale mám uhlí. 10 raketový, jo? To jsem taky klidně hodil do té bedny. Ty on dokonce i tuhý, hele. Takhle. Tak, a sem teda dáme... Jsem nechtěl. Takhle bychom mohli dát jenom. A ne, betonu bude potřeba hodně. Tak. Na kámen to nejezdí, že? No. To asi ne, no. No dobrý, už je to. Mě to laglo vždycky trochu. Řekl bych, že asi to nebude, no. Ale co my víme, že jo? Každý vlak je jiný. No, řekl bych, že budeš počítat asi, že to bude nějak takto. Nejsi si jistý. Jak počítat? Jo, tam bude beton, no. Poteče. Jo. Proto jsem ho dával to železo na ten dlouhej, protože to potřebujeme jedno. A betonu se vyrobí 10, takže když to tady spojíš, betobomba. Jo, to tam asi vrátí. Ži, to je hrozné, jak mě to laguje, já... No. 194, no. Lidi, včera to fungovalo prostě, včera to normálně jelo. Nechápu to prostě. To je pravda. To byla pohodka, no. Ale já nechápu to, že nám to dělá hlavně problémy u toho, když hrajem Factorio, prostě vente si, že když streamuju nebo něco, tak jsou další, daleko horší datové toky, jak je to u Factoria a tady to prostě nefunguje, já to nechápu. Třeba tam je problém v té hře. A proč ten problém nemáš ty? Tak já ho mám, že když se na tebe napojím. Tak mi taky laguje, že jo? Jo, jenom, že ty ho máš kvůli mě, že jo? Já jakoby na serveru jsem v pohodě, no.
Tady ta strana je hodně napadnutelná, ty. Tady utočí furt, no a budu si muset s nimi promluvit potom. Ne. Co ne? Ten zásobníkový musí na tyhle dva rohy. Jeden sem a druhý na druhou stranu. Aby to dávali jakoby spodní jo, a horní. Stejně. Jo. Jo, teď tu vodu. A tady rozpojím. Tady. A tady. Ještě, že já nemám toliký funkcí dneska. Dneska bych toho moc nepostavil, no. To je zajímavý, ale. 254, no. Tak. No, každopádně asi bude volat někdo od toho providera zítra. Tak jim každopádně řeknu, že bych chtěl zrušit tu IP adresu veřejnou. Protože tu nepotřebuju, že jo? To jo, no. K čemu jako? Tak je možný, že třeba někdo to... A je to divný, ale... Všude to funguje, na všech hrách to funguje. Tak, já sem naházím pár tížip, těch pár modulů. Není to teda žádný šlágr, ale jsme tady tyto mohli vozit i cihly, tyjo. Mně napadla i landfill, ale zase ta těžba není zas bůh ví jak velká, rozumíš, to je... Tady landfill ne no, tady landfill by nám asi moc nepomohl. Uděláme ještě dvě? Jak dvě? Montovny? Já bych řekl, že tohle bude stačit, hele. Jo? Je tady už řádka betonu. Ona až se tady bude, víš co, tady to bude fungovat. Když já třeba budu bojovat, že jo? Jo. Co tady vlastně nehrozí. Jakoby to. Tady nebudou žádný boje, takže... Jo, boje. Bude to makat, když já budu pryč, takže... Já bych to klidně nechal. Teplota vody je 15 stupňů. To je slušný. Moc není teda ale. No to není to, zkusáme zá, že jo. No. Potřebuji nějakou zastávku ve městě v hlavním. No. Ale to je daleko. No to je ono. Tak ty tu už tak počkáš a pojedeš to. Ty tam dojedeš, vlastně tady máme tank, že jo? OK. Betonu? Beton. Betonu. No, že jakoby tady počkáš, já tam dojedu a... Jo, zavolám si tě. Já tady zatím udělám nějakou jednu důležitou věc. Dobrá. Mám haldu modulů u sebe, nevím proč, ale mám. Radar sem dám. Dobrá. Radar jo, ten není špatný. No, no tak aspoň toto, ať máme osvícené, že jo, ať vidíme, co se tu děje nebo neděje. Tady brzo bych řekl, že přijede vlak. A i když vlastně oni teď nejezdí. Já jsem myslím budoval ještě další výrobnu mědi. Plátu. Že jsem udělal pátou. Protože můj upgrade červených obvodů byl trochu větší. A klasický obvody to přestali stíhat. Tak když jsem upgradenul i je, tak to skolabovalo všechno. Je ta mezera tady. Uhu. No už se blížím k domovu. Hele, jo, nějak tady jsem postavil ještě uhlí. Nevím, jestli jsem vám ukazoval tady takovou menší těžbu. Nejhorším by se ještě dalo pak použít uhlí ještě tady vpravo. By se nemusela posouvat zastávka.
Ale to je nejmenší. Jak tady po okolí je zase ta halda tanků a aut. Všude na mapě, jo. Takže asi takhle. Tak ale jsem doma. No jo, tady jsou dokonce dvě auta. No a tady udělám teda tu zastávku. Protože nenapadá mě... Ne, ale já ji postavím asi... mimo ten kruh. To bych řekl, že možná... Jo, to bude lepší. Já ji postavím takhle tady. Můžu na to, chvilku zavolám vlak. Takže, počkej, já se nějak kliknu, nakládka, beton. Sedím ve vlaku. Jo. Takže pak bys řekl, volám vlak a já bych tam třeba nestihl nasednout, že jo? No jasný, no. Jinak vlaku nám jezdí už dost. Až moc. Jo, uranovej ten ještě nejezdí. Takže, nakládka. Nakládka, kde pak jí máme? Betonu, tady. Doplná. A vykládka betonu. Do prázdna. Měl by si už frčet sem. Hej, hej, už jedu. Je to dobrý. Tady dáme teda další čtyři, náhodou byly dva vlaky. A nevím, jestli tady budu ten beton vykládat. To pak teoreticky mohli vybetonovat město. Jinak takhle vypadá výroba železných plátů. Já kdybyste chtěl vědět. Naše. Neexistuje. Železný pláty prostě neexistuje. Řekl bych, že... skolabovala železná ruda, anebo se to nestihla vypejkat, jedno z toho. Jo. Mám se tam jít podívat? Kolabuje železná ruda, no. OK. Protože těžební bych řekl, že právě dotěžili. Oni mají malou těžbu, no. Takže tady budu muset pustit... Sem by možná bylo nejlepší pustit... vlak. Protože vlak tady má hodně velkou tu... výrobu. Jo, já sem pustím vlak. Řekněme... sem. Mám to zrychlit modrýma? Jako můžeš, no. To už je určitě to. Nebo je to zbytečné? Tak, není to zbytečný. Že to není zbytečný. To jako vůbec, ale... to udělám takhle. To by mohlo... chvilku fungovat. Bo aspoň trošku to bude mít víc rudy, no. Tam je o to, že máme malou efektivitu ještě tu, no. Kde pak to je? Tady. 30% produktivity, no. Co se dá dělat? No ta ruda nebude, prostě rudy je málo. Tři výpalovny jsou málo. Bude se muset udělat zvětšit, no. Protože jak jsem zvětšil moduly, teda moduly obvody zelený, tak samozřejmě rudy je moc. A různých kraftění a tady tomu moc nepomáhá. No. Tady procesory, jelikož Renault zapnul ty moduly, takže procesory to sežralo. A prostě to nezvládá, no, ta výroba. I když to se dalo čekat. To je jedno. Tak, co potřebuji na ostředivku? Kde pak jí máme? Na moji holku. Tady bude. Tady vlastně bude, jasně. 50 ocele mám. Obvody stovku mám. Od kolečka mám taky nějaký. A beton. Takže kilo betonu na jednu. Dobře. Tak já to ještě doberu, abych měl aspoň 6 stovek, tím pádem si jich udělám 5. 1, 2,
tři, čtyři, pět balíčků a pět odstředivek. Výborně. Jo, tohle tam vrátím. Jo, mám tady pár věží. Mám 12 balíků po 50, to je slušný. Tam hodím ty pece, těžební, tohle. I ropný čerpadlo. Já to používám jako takový můj sklad, ten tank. Ale jo, v celku to je, ne. Co tady v tom dříví a tady v tom taky. Tady samý auto. Samý to... auto a samý tank tady po okolí. Už to v celku je, ne. Jo, a ostředivka hotová. Výborně. Tak a teď já budu zpracovávat uran. Co? No. Nejsem si absolutně jistý, co se tady děje. Tady to v klidu, ropa v klidu, všechno v klidu, dobře. Jsem chtěl slyšet, no asi uran postavím tady zase dál. Přece budeme uran zpracovávat tady ve městě, ne? Řekněme na druhou stranu. Řekněme... Ne, to jenom tak, takhle ne. Vláček, to si se bude vozit kilometry, teda to je pravda. Tady je hlavně kruh, ten se bude hodit. Na tom se budou moc vlaky otáčet. Tak. A pak se sem vejde mašin. Tady bude jedna. Tady bude druhá. A sem se vleze třetí, super. Tak, já si ho hned sem zavolám. Protože on tam má už naložíno. Jako to jsem fakt tak zničil těma to? Jak zničil? To železo jsem tak zničil těma modulama. Já nevím, jaký jsem dal moduly. Ale ne, jakože myslím, že jsem zapl ty moduly. No jasný, no, protože se rozjeli ty, že jo. Všechny obory jedou naplno. Čili když nevpracováš procesory, tak oni postaví, protože je potřeba halda obvodů, že? Tak já to zastavím. Je to jedno. Stejně to nepotřebujem. Tady jsem to, už jsem to našel. Tak a tady bude vykládka. Vykládka uranové rudy. Výborně. No počkej, chlapče, to jsem nezrušil já. Tady si kdo si vzal moduly rychlosti, že jo? Stáček. No v té spodní. No? No to jo, no. To jednu to utáhne, ale tu výrobu. Proč myslíš, že byl nahoře ty, tam ty dvě odpojený, že jo? Tři. Bo tři, no. Tři. OK, tak já jsem to zastavil teda. No tak tam to stačí ty dolní dva. Ono to nemusí vyrábět. Já si to, víš co, moduly, teď jako kupujeme bez elektriky, že to jedno. Myslíš? Tak víš co, modul nabíhá na elektrice, že jo. Zrovna té rychlosti, takže... A potřebuji dát... Mám jít stavit elektřinu? Nemusíš. Ono tak dopadne. Aspoň lidi uvidí tmu. Tam bude blbý, když nás pak napadnou, no. Vykládka... A tak zatím ta elektrika to drží. Jo, vláček už jede. Jako měla by, no. Soláru je... No vyrábíme... 240 MW na maximum, pokud se nepletu. Já to... jsem zmizel. Zase. Jak jsi zmizel? No jo, to je jasné. No, tak jako... To je tak, když Renault dlouho nikdo nepostojí, no. Co na to máte říct, že jo? Co tady budeš dělat? Uran? Jo. Hej. Já musím pro obody. Došly mi výroba zásobníků a překladače. To tady jako musím si nafasat, protože to se mi fakt jako vyrábět v ruce, nechce ty obody na něj. Jelikož je pěkně drahej, tak... Na co? Na obvod. Nebo překladač, víš, zásobníkovej. Počkej, a na jaké mám?
Že pěkně mastný na kraftění, tak. Kolik jich chceš? Dva tam chybí. No, tak to asi mám, jo. Proč mám pocit, že jsem to dal špatně? Dál, no. Dobrý. Já jsem to po tobě opičil. Nevadí. Tohle. Ještě dva podzemáky samozřejmě nemám, ale už nás napadají. Mám. A tady vidíte ten zelený, koukejte na něj. A tady je právě krvácí ten velký zelený tady a tady je ten, co plive. Jsou příjemný kucí. Hodně příjemný. A na tu levou stranu tam vůbec neutočí potvory. To je zajímavý. Tak. Uran jsem dojel, to je výborný. A tady si půjčím prout. Takhle. A půjde to. A tady musím dát ještě tohle. No, půjde to, tady je, tady tečou pásy. Ale mám takový pocit, že už tak daleko nepůjdeme. Mm-mm. Ale stejně to natočíme směr sem. Červenýma nebo modrýma? Klidně červenýma. Stačí jedným? To víš, že jo, jeden stačí. Tady, tady. Tak. A tady právě, já nevím, jestli to bude fungovat, ale mělo by. Jo. Sem právě dám tu produktivitu. A tam chceš modrý, že jo? Asi. Jo, modrý bude stačit. Ono to bude vyrábět pomalu. Rychlost 0,7. Že bych tam narval majáky do prostředky tomu. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Že by to vyrábělo rychlejš. Kde chceš? Nebo to udělám tady a takhle, promiň, takhle. Tři a tři. Tři a teď to bude teda nejrychlejší z toho, no. Jo. Ale já nemám modu rychlosti. Mám. Máš trojkový? Třeba tak nemám. Potřebuju dva dohromady. Dvojkový. Já mám čtyři dvojkový, ale já ti zajdu. Mně stačí dva, bylo super. Jo, a tady se bude vyrábět teda náš uran. Jeden, dva, tři. Že náš lordův uran, kterému se na něm třepe od začátku hry. Ani pravda. Určitě ne. Nevím, o čem mluvíš. Vůbec. Teď to budu táhnout, já to dám tady zpátky. Tak. Sem se bude dávat tenhle a sem se bude dávat tenhle. Máš to tam. O, děkuju. Tady se bude házet tenhle. A semhle bude tenhle. Je napřed, že bych chtěl nějaký speciální bedny, že to bude zase metrák. Nějaký větší, no. Stačí modrýma, ne? Já tam dal zásob. Já měl tři zásobníkový, dva ty zelený, tak jsem je tam dal. OK, no dobrá. Jo, a tady si počíme prout, který nedošáhne úplně všude, ale to nevadí. To vypadá rychlost 1-2, no. A jo. Prout. No, to je čas, on se tam nějaký nateče, tak ty až rozhodnu. Dám. Dobrá. Už nám jezdí pěkně ten krásnej, nezelenavej. Jo. Tak už máme kolik? 6 kousků. Super. 8. 11. A prd z toho. No super. Potřebujeme kolik? 32? Čeho? Toho zelenýho? No. Já bych řekl, že 40, pokud se nepletu. No. Jo. A už jede jeden. Jo? Jo! Super! Překvapil.
Dobře, tak já tady udělám ještě další ty. Můžeme si to dovolit. Jsme bohatý stát. Já si myslím, že jsme dost bohatí, jako. Veď? Co si to myslel? Tak jako máme docela se dobře, no. Brouci daleko. Ještě třeba nejsou, čekaj, to bylo by se byly nějaký eventy. Sakra, špatná strana, co tamhle ještě. By tady byly eventy. Náhodný. Jsme zapnout. No jako třeba nějaký útok brouků. Masivní útok brouků. No jasné. Budujeme město a pak naraz doletí banda zelených bláznů a... No nic, lode, začneme znova. A jak jsem to nemyslel, ale... Nebo třeba i to, že by tady mohlo být. Že by si hrál... Že by třeba byly i mapy scénář, že by si se třeba objevil... Roční období. Ne, tak... mně by se líbilo to, co jsme se, jak jsme kdysi zkoušeli. Pamatuješ si to, jak jsi dělal tu mapu a říkal si, že bychom to tak mohli udělat, jak jsme tam dělali ty ostrovy. Vždycky jsi dostal na určitý ostrov a tam jsi měl prostě určitou věc a... Jo, to ti pomohlo vlastně dál, no. Pravda. Tak. Já si myslím, že pro mě je dostatečný adrenalin tady toto. Jo. No, protože stavění v přískokem v přískok je docela zajímavá věc. To ti věřím, no. Mám pocit, tam jeden maják bude ještě málo, co jsem tam. Budu muset vykraftit ještě jeden. To je doba, než se vykraftí. Produktivity asi 7 u sebe nemáš, co? Trojek, jen tak jako... Mám. Produktivity ještě i. To jsou ty červený tady. Kurňa, toho kousek nevyjde, kdybys toho kousek posunul, to nemůžeš, že? 1,7 na to. Máme jich dost. Tak ještě na vykraftění ještě jedný, jo. Já mám rychlost, jenom produktivitu nemám. Dobrá. Já si pro ní zaběhnu. Tuturu. A rychlost tam nahážu. Jo. Do těch majáků určitě. Majáku, jo. Ono časem tam můžu přejít ještě další, jako jo, lidi, to je... To je v pohodě. Tak je to zelenkavé. A já budu muset postavit další vlak na Uran. Protože... Nestíhá. Nebo já si stíhat, no, protože on to má... Přes a proč by nestíhal? Lid stíhá úplně v pohodě. No, tam ty dvě horní bedny už jsou prázdný, jo. No, to je jedno. Já bych řekl, že stíhá. Jo. Kolik pak máš ještě těch... modulů? 16. Ještě 16, jo? Hej. Dobrá. Já nevím, co tě u mě překvapuje, jako. Ok, já nevím, víš co, jsem to zkusil, víš co, znáš mě. Se radši ptám. Jako, kdyby šlo o to, že bych potřeboval třeba plácnu, železnou rudu, tak se neptám, že? Mám. To vím, že jo. 14. To vím, že jo, na to bych se neptal, protože to je mi jasný. Dokonce už mám i kamenný cihly a beton. A dokonce dva landfieldy. To je mi jasný, že jsme to tam vyráběli, že jo. Ale beton už se vrátil plnej, naložený. Já ho poslal zpátky. Za kamerou budu betonovat. Ne, nebudu, mě nebude bavit. A já jsem tam dal tajně dělat landfield. Jo? Hej. Tajně? Jo. Ale omezil jsem ho, neboj. Ono toho, oni těží docela pěkně, protože já jsem tam narval modul rychlosti po trojkách. Do každého těžebního. Já jsem ho omezil jak kdyby na 300, takže tam jenom ty 300 budou, víc tam nebude. Já jsem koukal. Takže to je jedno. Jo, tak to se nestratí, no. Původně jsem chtěl teda na jednu celou řadu, ale zdálo se mě to, abys nenadával, tak jsem radši dal jenom 300. A
Nevadí. Měl jsem z tebe strach, takový já jsem. Jo, aha. Já si tady trochu předěláme ty rozhodny. Ty počkej, ale ten uran už fakt nestíhá. A víš, jsem mu to říkal, že jo. Však jdu teďka, a už dojel, dívej. On jezdí, vem si, že když si ho naklikneš, jo, ten vlak. A koukneš se na tu mapu, jo, teď on se rozjel, vidíš tu mapu. Tam máš takovou čáru, kudy on pojede. Nemám. Nekliknul, veď. Kliknul, ale... Už mě odjel. To nevadí, na té mapě... Ani ho nejde kliknout, prostě, on je strašně rychlej. Hele, já už na... to mám, ano, už to mám, už to mám. Tam je prostě trasa, kam až on vlastně jede, no. Tak to je docela dálka, no. Ono se to nezdá. Ale to mu nevadí vůbec. To, že mu to nevadí, že jo, on si dá chill, pohodičku, že jo. Hele, dívej, inventář nákladního vagónu je... Blik, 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 plný a už jede. Tak to je jasný, no. Tak on tady, jakoby, dá se říct za chvilku, že jo, nebo za chvilku. On tam naloží rychle. Pojď jenom dávat moduly, pojď. No jdu. Ale jakože divíš, jak on za chvilku dojede a je tady. Jako já si myslím, že to je v pohodě. Jo, teďka jak se tady dají ty moduly, tak to ani nebude v pohodě, že? Oni jsou plní jenom některý ty pedny, to je zajímavý, ale. Mám takový menší upgrade, tak, ať to jde na obou dvou stranách. Výborně. Co? Jo, rychlost 2-2. Znečištění... Udělal skrucánek, udělal skrucánek. Naše ostředivky, je jich jenom 10. A žerou 16 MW, to je slušný. To dopadne špatně tohle. A elektrika ještě, ale zatím je to plný. Tak co, už tady vlak? Jo, to je docajk. To je vláček. No, to já si myslím, že on jezdí někde přes dolní konec. Pak se pojede podívat na beton a pojede tak jakože zpátky. Ne, však ale, když on vyjel před chvilku, no, ale... tady musel dávno být. Nebyl. Ale to je daleko, se to nezdá, ale to je strašně daleko. Fakt až tam přijede, tak se nám naklikni a koukni se na mapu, kudy on vlastně jede. No, to je strašně... no ne, já si do něho sednu a projedu se s ním. Jo, až takhle jako jo, pojedeš. Už jede, ne? Je to možný, ne. Už někde na cestě. Ne. Co by mu našlo palivo, ale to by to hlásilo. Jo, už jede, no ale, už je u starého města. Ale když to je dlouho, však on už tam vyjel kdy. Tato mapa má nevýhodu. Fakt, tak si tam teda vlez a pojedeš s ním. No vlezu si do něho, schválně. Až tam, a ještě až... mě nenasereš, ještě si stopnu stopky schválně. Až tak, jo? Jo. A tam nějakou minutu pojede. Já bych typu, že tam jde tak 3 minuty. Ne? Takže jak vyjedu, tak... No schválně, jo? Teď jsem spustil stopky. To už jako vyložil, jo? Tak teď teda jako stopuješ no. A jedeš... To, jo. Ano, jedu. Lidi. Za jedlu tam dojedu. Říkáš 3 minuty, jo? Já to jsem... Blbost. To je blbost. Cože? To je blbost, abych tam měl 3 minuty. A brby se mohl. Však to zas tak daleko není. Kolik jedeš? Minutu už? Půl minuty. Jo. No. A pojedeš tak minutu a půl, možná 2, no. Je to dálka, ono se to nezdá. Ale není, když už zpomaluje. No jasně, ale máš to tam a zpátky, že jo? Ale my jsme se bavili o cestě. Aha. On stojí, vole, tady. Aha, já už to vidím. Jo, tady je něco chybí, špatně. Tam chybí semafory. Tam nahoru dej semafory. Kde nahoru? Jak máš tu odbočovací kole nahoru. No. Tak tam musíš dát... Já nemám u sebe semafory asi. Tak je vycraftíš. Jsem normálně hodáš. Až z vlaku je můžu dát? Tam no možná jo, no. Jo, mělo by to jít vlastně.
Nedosáhnu. Ale tady bych musel vystoupit, protože ten spodní tě blokuje. Takže já ho dám sem, je to tak? Tak, a tam na druhou stranu taky. A tady jo? Jo. Na druhou. Ne, je dobře. Jo, a pak ho musíš dát ještě na tu rovinu tam. A nebo na ten spodní ho dej. Na tu kolej, tak. Tak, tak, tak. Teď tam zaběhni a můžeš, no asi... Já tě ho tam stopnu, jo? No ne, nemusíš ho tam stopovat, jako, ale to je ono. Jako to nemůže tak dlouho jet, jako. Může, tak... Víš co, ta ropa sem nejezdí to, tak často, že jo? Pro tu ale když on je lusknutím prstu naplněný. No to jo, on je tady dlouho trvaný, ho naplní, koukám. Já vím proč. To, že ho nakládá jenom ty. Modráci. Dej ty věže pitomí. Kde jsem? Tady. Ono to, oni ho nakládají i ty, no. Je taky na dlouho, než ho naloží. Já předěláno. Mám... Předěláno. Jo. Zapnu to. No ještě, že jsem se rozhodl, že v něm pojedu. Když bychom nezjistili, proč nám tady furt stojí, jak ty dýt. No tak bomby to, že jo. Časem co? Dorazil. Že ta ropa tam nejezdí tak často. Ano, časem by dorazil, ale teďka viděl, že stál úplně na slepé toto. Teď stály oba dva ty vlaky a tam by přes nic neprojelo. Teď ne, no, teď by tam, tak to bych zjistil, že jo. Proč vlak no, se neco. Ne, ano, až jsem v tom seděl já, tak ty bys to zjistil samozřejmě. No, tak to by se zjistilo, až by tady stálo, že jo, výroba. To je jasný. No, tak chyba masiček učí, že jo. Jsem to dělal kopanec, no, tak. Tak, tak to stopni ještě jednou teda. Tam a zpátky, jo. 48 vteřin. Tam odtud sem, takže minutu ano. A půl. No. Tak schválně. Papa. Ale stejně, ale. Stejně bude muset být ještě jeden ten vlak. Tak, no já si myslím, že minuta a půl bohatě stačí, jako. Jo. Jo. Otázka je, jestli to tam stihne za tu minutu a půl, jakože víš, prostě se nachystat na ten vlak, víš, natěžit. Jo, tam je to plný už. Jo? Víš co, tak oni ty těžební mají moduly. Oni těží vlastně rychlost. Už máme 12. za sekundu. Co 12? Zelených? Svítivého. O jo. Jestli z osmičky, pětky teda. To je jasné, to je tím, že jsem měl tím vlakem, že? No jasně, no. No, no chceš o tom pochybovat? Já jsem tady mezi tím vařil zelený. Kde pak je? Svítivý. Jo, jo. Já nevím, kde je, že já jsem vedle tebe, ty. Já vím, ale pláče kde? Nakládá teď, ne? No, ale já si myslím, jako, že to je dostačující. Nakládá, no. Ta minuta a půl, jakože ho zdržuje to nakládání, jako ta, už je to tam v zelených. Ale kdyby bylo nakládání z obou dvou stran, tak jak je to tady, tak to by bylo daleko rychlejší. Tak to určitě no. Ale tak to já upravím ještě, to je to nejmenší. Ono asi nemusím, protože... Jako dívej se, jakože dobře, no tak teď to došlo teda úplně, no ale... Ono to nebude stíhat, protože teď to tam nakládá pomalejš než to vůbec. Jakoby, nestíhají to ty těžební, no, prostě to málo uranu, no, bohužel. Ale tak jako nám to přece nevadí, ne, nám to bude jedno. Tak jako je důležité, že jsme schopni zpracovat to, co nám doveze vlak, a je to. To jsme, no, to je pravda. V podstatě úspěch, jakože, já si myslím, že teďka mají lidi fajron, a můžu si v klidu odpočinout, no už konec, už dokůřili a musím zase makat. No. Jakože kdyby jsme tu neměli tolik modulů rychlosti, tak to stíhá v pohodě. Jo, tak to je jasný, no, ono by to bylo to. Nebo jedině tyhle prostřední.
Neřešil bych to, nech to tak a vyměnit... Nech to tak a hotovo, neřeš to, Ježíš mě neblázní. Aha, modul tam jde do majáku. Já jsem si to myslel. Já bych to nechal tak a hotovo, že to bohatě stačí. 20%, jo, to jde. To bohatě stačí, já bych to neřešil. Já za kamerou to, že jo, jakoby dovyrobí se to, že jo, protože já, když budu tady někde bojovat, tak mezi tím se bude vyrábět, že jo. Nic lidi, máme pomalu, 50, máme přes 50 minut už. Obrovský díl. Obrovský díl, to jako díl předtím a ten díl předtím, že jo. A mně se zlepšila latence, už mám jenom 40. No, to dobře, 27. Ono uran nemusím zvedat, protože to absolutně nestíhá. Ta těžba je pomalá, no, prostě není. Jakože, a jakože my stejně víc naložit nemáme, takže je to úplně jedno. Je to musím... nacucený to naleziště, ale prostě z toho nevytáhnu. Ale však opak... jakože to stačí, to neřeš vůbec, nech to tak, jak to je, jak hotovo. Ti ujad. Však ho budeš mít, jíč. Budu, no, tě. Až bude 40 těch, že jo, ono to pak no, bude až bude 40 uranu. Těch, tak uděláš to a jedem. Pak si budeme dělat prostor, vole, na ten. Dobrá, no. Reaktor. Prostor. To bude taky sranda, no, ho najít. Jo. Dělám nějaký mikroskopický. Škoda, že nejsou podzemní pro vlaky, tyjo. Mohl bys to v dalším update vymyslet. No, a to jsem čekal, že jo. Chápeš, ten, jakože ten vlak by tam měl projet. Ten vlak by tam měl projet. To by nám pomohlo, kdyby byly podzemní pro vlaky. To je jasný, že by jezdili tím, byť. No, jistě. Ne, tenhle reaktor by se měl vejít... I pro vlak. Jo, to bude v klidu. To bude v klidu. Ten desetireaktor bude v klidu. No a dobře, tak příštím videu stavíme reaktor. No, já dobrý. Už vidím, jak je Lord nahypovaný. No dobrý zase, to se taky nebude. To je halda surovin. Hlavně to 10 reaktorů. Nic lidi. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Byl takovej akčnější. Byli jsme na výletě z města. Opustili takový jsme... uskákaný. Když řekl u mě. Urana, uskákaný, no. Opustili jsme rodnou Hroudu a byli jsme na výletě. Já jsme byli vlastně spolu vlevo, pak byl Reno se podívat na Uran. Opravil tam chybu, kterou jsem tam udělal, za což mu děkuju. A ale prosím tě, ty zutruba. A my se uvidíme, doufám, již brzo u dalšího videa. Tak se mějte a ahoj! Čauky, ňauky, lidičky.